No vem si ho. Vem si klacíček. Chodí celý stál. Vem si klacíček. To nebude víc, já už větem. Aha. Pejsek. Vem si klacíček. Klacíček si vem. Vem si ho, Dejzinko. Vem si. Velký sousto, ne? Vem si klacíček. Vem si klacíček, honem. A to z začátku bylo nejvtipnější. Ber si klacíček. Moc není, co? Vem si ho. Vem si klacek. Vem si ho. Ber. No vem si ho.